Zemřel Daniel Nekonečný, zpěvák a bavič, který se proslavil svými extravagantními vystoupeními. Od 90. let byl frontmanem kapely Šum Svistu, věnoval se ale taky filmu. Zahrál si třeba ve filmech Jak se krotí krokodýly anebo Eliška má ráda divočinu. Bylo mu 52 let. Narodil se jako Daniel Konečný. Jeho kreativita ale konce neznala. I proto ve většině pořadů vystupoval až jako zlatý hřeb. A to doslova. Ve svých show používal flitry, ohně a melodie podobné těm z brazilských karnevalů. Právě ty mu byly velkou inspirací. Jsem lovec krásných, čarokrásných okamžiků, které po světě lovím a různě zakládám detašovaná pracoviště ministerstva rozkoší. Svou okázalostí dokázal zaskočit i 90. léta, kdy založil kapelu Šum Svistu. S tou víc než 20 let bavil fanoušky rytmickými variacemi a bláznivými kostýmy. Kromě zpěvu se ale věnoval taky herectví. Damu sice nedokončil, přesto se představil v řadě snímků. Většinou ale v roli, kterou sám vytvořil. Energický muž s třpitkami na těle. Nečekám na žádný ráj, že někdy bude nebo tak. To znamená, to bych odkládal život na budoucnost nebo tak. Já žiju teď, právě teď, v tuto chvíli.